Dobrý den, vítejte na dalším semináři Unie grafického designu, který se tentokrát koná v Brně. Já jsem Filip Blažek, jeden ze zakládajících členů Unie a mám velkou radost, že se Veronika ujala pořádání seminářů právě v Brně. Doufám, že semináře budou pokračovat a že i mně se podaří jednou za vámi přijet a osobně se zúčastnit jedné z akcí. Přeju vám příjemný zážitek a brzy nashledanou. Dobrý večer, vítejte na prvním semináři Unie grafického designu v Brně. Dnešní téma je umělec versus designer a řečníkem bude pan Vratislav Kop, který přijel z Prahy a je to specialista v oblasti digitálního marketingu. Takže já jsem Veronika Rutnováková a budu to tady uvádět každý měsíc, takže budu ráda, když nám zůstanete věrní a přijdete i příště. A teď už předávám slovo Vratislavovi, jestli je ready. Tak jo, dobrý večer. Jsme zhruba v půlce prezentace. Doufám, že se vám to zatím líbí. Já jsem si vybral takové jako téma po rozhovoru s Veronikou, kterým nechci nikoho úplně naštvat, i když tam je napsaný ten designer versus umělec, takže je tam nějaký takový jako boj. Ale spíš bych chtěl mluvit o tom, co mi často chybí, když pracuji s designery. Veronika mě uvedla jako marketáka, ale já teda jsem spíš user experience designer. A můj denní chleba je komunikace, zejména s grafiky, vývojáři a s klientem a s uživateli. A tohleto téma je takový můj jakoby výlev toho, co jsem pozbíral za roky svojí práce a komunikace s lidmi jako vy, předpokládám. Chtěl bych se na začátek zeptat, je tady nějaký grafický designer? Super. Fajn, to jsem rád. Pracujete i na digitálních věcech? Předpokládám, že asi dneska se tomu nikdo nevyhne. Máte někdo nějaký konkrétní projekt, se kterým byste se teď podělili? Nějaký web třeba, nebo něco takového? Nestyďte se. Nikdo nic nedělá, ale všichni jsou grafici. OK. Tak doufám, že to sype. Jak jsem říkal, to téma vlastně mě napadlo, když jsme se s Veronikou bavili v Praze, když mě sem zvala. Jinak ještě taková vsuvka, já jsem se trošku zděsil, když jsem včera zjistil, když jsem se podíval na ten Facebookový event, že se za to platí. Tak doufám, že to bude dobrá investice. Připravoval jsem to poctivě ve vlaku do Brna a včera v noci, takže je to jako myslím docela kvalitní. Já když se bavím s designery o vlastně projektech, na kterých pracuju, tak tam často zaznívají různé jakoby argumenty, proč něco má nějakým způsobem vypadat, fungovat. Jsou to často takové jako věci zaměřené na vzhled, že někomu něco víc funguje nebo vypadá, nebo takové to jako odkazování se na různé jako practices a podobně. A mě to jakoby hrozně baví, ale myslím si, že je třeba se na to podívat trošku jinak, protože já si myslím, že za prvé pěkný design nerovná se dobrý design automaticky, což asi všichni víte, je tam mnoho dalších faktorů. Předpokládám, že navíc spousta z vás to studuje nebo studovala na rozdíl ode mě, takže budete mnohem větší teoretici, nebo lepší teda. Já třeba jako příklad uvádím tohle Creative with a K, to je taková jako docela dobrá agentura, která má docela šílený web, na kterém jako potenciální klient jsem měl problém, tohle jako navigace webu, že? Takže jsem měl jako problém najít, jak je třeba kontaktovat, byť se mi to vlastně jako esteticky celkem líbí. To je jakoby jedna věc, kterou bych na začátku chtěl říct. To jste asi taky všichni někdy viděli, my UXáci většinou se hrozně zaměřujeme na tu užitečnost, na ten obsah, ne tak úplně na ten vzhled a myslím si, že je super jakoby protipol, když se potom bavíme s klasickým vizuálním designérem, který tomu pomůže dát emoce a nějakou takovou jakoby atraktivitu, která se nám tam třeba úplně jako nedaří dát. Takže neříkám, že vzhled není důležitý, ale není to úplně to hlavní. Druhá věc, kterou bych chtěl říct, když jsem říkal, že se bavím s těmi designéry a slyším ty argumenty, že se někomu něco líbí,
to, že se mi něco líbí, neznamená, že je to dobré, protože prostě každý jsme někde jinde, hlavně jako designer není uživatel nikdy, nebo na 99%, tohle je hamburger ikona, kterou teď všichni používají místo menu v mobilech, aby se nemuseli párat s tím, jak dobře udělat navigaci, a tak to prostě schovají. A existuje jako spousta různých pěkných tolků a studií na to, protože to hovadina a nemá cenu to používat jenom proto, že s tím začal Facebook, který to potom mimo jiné taky jako opustil. A tím chci říct to, že jakoby co funguje nám jako lidem, kteří jsme denně v digitálu, neznamená, že funguje cílovým uživatelům. Já teď mimochodem dělám něco pro Českou spořitelnu a když potom testujete ty věci s jejich průměrným uživatelem, tak ti lidi jako třeba nechápou žádné ikony, ani jako co je šipka doleva doprava, křížek, prostě vůbec, natož nějaká disketka nebo takové nějaké čárečky, i když jsou na nich ty sezamové semínka. Designer, jak jsem řekl, není uživatel, já nejsem uživatel, nikdo není uživatel, kromě toho uživatele na druhé straně. A většina uživatelů nestudovala design, většina uživatelů má nějaký jako kontext, ve kterém se pohybuje nějaký jasný cíl, ze kterým na ty naše produkty chodí a je vlastně ani tak jako nezajímá, jak to vypadá, ani jak to vlastně funguje, je zajímá jenom, co tam jako najdou a jestli dokážou odbavit tu svoji potřebu. A narážím na to, když třeba se bavíme o nějakých produktech, které cílí na starší lidi nebo naopak na děti. Dobrý benchmark jsou třeba mý rodiče, mamince jsme pořídili iPhone kdysi a to jako byl konec, že jo, prostě. To jako něco, co se zdá člověku hrozně přehledné, jsou tam cihličky, kterou si vyberu, s tou pracuju, tak to bohužel není. Spousta lidí má nějaké zajeté paterny a nemá cenu si myslet, že když se to líbí mně, já vím, jak to používat, že to chápou všichni. A tím se dostávám k tomu, že vlastně tak, jak pracuji já, nebo ty týmy, ve kterých se pohybuju, tak věříme, že design je týmový sport. Není to prostě tak, že nějaká firma, dejme tomu, nebo agentura, ve které je designer, programátor, copywriter a spol, ale vlastně všichni jsou designer. Každý nějak jakoby spolu vytváří ten výstup a musí se spolu bavit. Akorát, že teda, jak se pohybuju v těch reklamkách, tak někdy to vypadá jako takhle. A to teda je na straně klienta, musím říct, kde vlastně každý má respektive, no, mě napadlo jako to přirovnání, že názoru je tolik, co různých, no, to je jedno. A prostě každý má nějaký svůj názor a každý se na něho potom jako bije, ale já si myslím, že o tom dobrý design není a to je vlastně téma, o kterém dneska chci mluvit. A design podle mě není umění. Neříkám, že ty dvě věci se jakoby neprolínají, navzájem se obohacujou, jenom si myslím, že když něco vytváříme jako umělec, tak mám trošku jako jinou motivaci, než když něco dělám jako designer. Pro mě prostě umění má vzbuzovat nějaké otázky, je to vyjádření mojí duše a je mi úplně jedno, co si o tom budete myslet. Když pracuji jako designer, tak vlastně hledám nějaké řešení, odpovídám na nějakou designovou příležitost, kterou jsme identifikovali, a je to prostě kompromis. Design můžu měřit, jakoby věřím, že dobrý design jde vždycky změřit ve smyslu, jestli je úspěšný v tom, čeho chce docílit, kdežto umění se to podle mě úplně nedá. A to je vlastně ten rozdíl, jakoby, který já vidím, a to je, proč jsem tam dal podtitul k té svojí prezentaci Umělec versus designer, protože bych byl hrozně rád, kdyby vlastně víc designerů k designu přistupovalo jako k designu a ne jako k umění, ne jako k nějakému projektu, kde prostě chcete nacpat to své ego, načmárat to a pak se do krve hádat se všema, že takhle je to správně, ale spíš pracovat společně tak, aby to bylo dílo všech, byť vy tam máte vždycky nějakou jakoby vlastně vůči roli, a aby to byl ten správný kompromis. Když říkám kompromis, tak myslím zejména to, že když na něčem pracuju, třeba na těch webech, aplikacích, na čemkoliv, a to, co tady vlastně budu říkat, se netýká jenom jako digitálních věcí nebo nějakého jako designu produktů nebo služeb, týká se to designu procesu, týká se to vlastně jako jakéhokoliv projektu, na kterém se účastním,
vždycky je tam nějaký střet zájmů. Vzhledem k tomu, že asi většina z vás bude aspoň nějakou dobu se živit tak, že bude pracovat pro klienty, než vymyslí ten svůj vysněný produkt, tak to většinou začíná tím, že přijde nějaký klient a řešíme vlastně, co po nás chce, jaké má ambice, jaké jsou cíle toho projektu, jaké jsou nějaké omezení, jaký kontext časový, finanční. Oproti tomu, a to je vlastně role UX-designera většinou, i když UX-designer je taková jako pseudopovolání svým způsobem, tak je to to pochopit, co chce ten uživatel. Jaké má očekávání, jak vlastně používá třeba obdobné služby, udělat to tak, aby to pro něho bylo užitečné, aby to byl schopen používat. A pak je tam ještě třetí takový vliv, a to je nějaký celkový kontext, jak jsem říkal, třeba technické omezení nebo finanční, prostě ty věci nevznikají ve váku, a i když jakoby by člověk aspoň ze začátku v projektu se neměl moc omezovat v té své fantazii, tak si musí být vědom, že když je na něco milion, tak nebude navrhovat věc za 20 milionů. Nemá to v podstatě žádný smysl. A podle mě role designéra je ten člověk, který balancuje mezi tím a snaží se vyvážit všechny ty světy a pomocí té své expertízy najít nějaké řešení, které je uprostřed. A ideálně by měl začít tím, že pochopí toho uživatele, protože si myslím, že všichni chtějí dělat užitečné věci a věci, které pak někdo používá, což je třeba těžké, když pracujete v reklamě. A proto se od ní vlastně snažím třeba já a myslím, že i potom většina designerů časem odklonit, protože je to často taková jako masturbace několika egg a nějakých jako hlubokých insightů vycucaných z prstu a vznikají prostě různé jakoby kampaně a vizuály a věci, které si prohlídne hromada lidí v rámci jednoho týdne a pak už se na to nikdo nevzpomene, kromě lidí z reklamy, kteří se pak hrabou v nějakých kejskách a sbírají ceny a tak, ale jakoby ten přínos pro ty koncové lidi je úplně nulový. Co bych určitě nechtěl, a to je právě něco, s čím bojuju sám, a bojuju s ním všichni designéři, tak je, aby vlastně se designer stal další takovou jako koulí, která do toho vstupuje s nějakými svými ambicemi. Neříkám, že máte být lidi bez vize a bez názoru, ale ten ideální výstup pro mě je opravdu kompromis těchto tří koulí. A vy byste měli být ten, kdo to dokáže dobře vyhandlovat mezi sebou. Na rozdíl od toho umění, jak jsem říkal, je vlastně v designu spousta postupů, které, zvlášť třeba v tom digitálním, které když se následují, tak to pravděpodobně povede k nějakému dobrému výsledku, než když se to prostě dělá na koleně chaoticky. Já vlastně dneska bych vám chtěl popsat jeden z přístupů vlastně k tomu, jak dojít k nějakému designu. To, čím se budu zabývat, je spíš ta fáze, než začnu něco čmárat. Je to ta fáze, kdy se snažím poznat právě hlavně tu pravou a levou kouli. A vůbec nic jiného jsem tím nemyslel. Ten nějaký ideální postup, jakým většinou pracujeme my, je vlastně nějaká strategie úvodní, celkový nějaký kontext toho, že prostě vím, pro koho dělám, že má nějaké overall cíle, jako třeba firma, klient, nebo to může být klidně i můj produkt. A taky se zamýšlím nad tím, jak to zapadá vlastně do celkově mých třeba životních cílů a podobně. Tím se úplně zabývat nechci. Na to by měl být napojen nějaký výzkum, pochopit ty uživatele, pochopit, co chce ten klient, pochopit ten kontext. Měla by to být analýza všech možných dostupných zdrojů, informací. A až potom vlastně vytvářím nějaké první řešení, nějaké koncepty, nějaké wireframey, sketche, cokoliv, papírové modely. A když ty nějakým způsobem zvaliduju s uživatelem, protože pořád máme středu toho človíčka, ze kterým každý ten, jako, který je středem a každý ten výstup vlastně by měl být podroben nějaké validaci z jeho strany, tak až potom vlastně přecházím nějaké produkci věcí, nějaké finální třeba grafice, když se bavíme o nějakých webech, a vlastně i po té produkci teprve zkusím třeba nechat běžet nějakou betu, otestuju to s člověkem, změřím to a takhle chodím do kolečka, dokud se prostě nedostanu v tom cyklu až tam, že jsem prostě zralý na to spuštění. A vlastně to, co vidím, když se bavím s designéry, když třeba kolegové jako
kreativní ředitelé nabírají lidi, grafiky do designu, tak většinou prostě je absolutní fokus na tyhle ty dvě věci. Prostě přijít a nakreslit věci, co nejlíp umím. Akorát podle mě to úplně nestačí a i když vlastně v těch projektech, zvlášť třeba v agenturách nebo když pracujete v nějakém týmu, tak se velmi těžko jako dostáváte sem, protože to není prostě vaše pravomoce a ani třeba někdy ten klient to nechce zaplatit a podobně, tak bych chtěl, aby výstupem dneška bylo mimo jiné to, že jakoby budete myslet na ty fáze, co tomu designu předchází a taky na ty fáze, co potom následuje a to je ta jako evaluace, ten testing a validace s lidma a nějakým způsobem to budete chtít zakomponovat do práce. Ten jako lidi, kteří se zabývají třeba výzkumem a těma krokama předtím, než někdo něco kreslí, tak jsou profíci v tom, co dělají. Většinou mají background třeba v psychologii, sociologii, umí dobře dělat výzkum, ale to neznamená, že to nemůže dělat každý. Jo, prostě stačí udělat nějaký quick and dirty research, nevykašlat se na to a jít tou těžkou cestou, kterou je vlastně tenhle ten postup. Já třeba jsem teďka se bavil s kolegou, kterému vykládal náš jeden kamarád, který dělá projektového manažera v takové velké softwarové firmě. Já nevím, slyšeli jste někdy asi o agilním vývoji, nějakém Scrumu a takových věcech. Tak ten vlastně tohleto zavádí pro velké společnosti a měli na to takové jako pěkné cvičení, kdy si vzali Lego a nejdřív jakoby týmu, který poskládali, zadali, ať udělají nějaké konkrétní letadílko, potažmo nějaký web, cokoliv, s konkrétními parametry. A bylo to super, všem to šlo strašně od ruky, všichni udělali letadílka, vypadali fakt super, akorát jakoby moc nefungovali, prostě rozpadali se a ten z toho výsledku nebyl pocit, že vlastně to někam posunuli. A když potom jeli tou nějakou agilní metodikou a prostě dali si práci a jeli v takovýchhle kolečkách a pořád to iterovali, rozbíjeli a znova stavili, tak zjistili, že ten proces je prostě strašně bolestivý a že to všechny štvalo, prostě rozhádali se, bylo to fakt mes, ale ve finále ten výsledek byl super a byl mnohem jako lepší a užitečnější. Uvědomili se, že vlastně nestaví letadílko o rozměrech XY, ale že jako řeší problém, jak zabavit dítě na déle než prostě 5 minut nějakou hračkou a bla, bla, bla. A tak si myslím, že potřeba přistupovat úplně ke všemu, co děláme a i když není vaše pravomoce být výzkumník ve vašem třeba týmu, tak bych chtěl, abyste ty lidi, co vám ty zadání nosí, otravovali tak dlouho, dokud vám ty odpovědi nedají. Protože mě samotného, když mám něco jakoby kreslit a je to vytržené z kontextu, tak mě to uvádí do prostě různé úzkosti a člověk je potom strašně nejistý a neví, proč to dělá. Chodí mu zadání formou, prostě máme tady web, dej tam tohle, tohle, tohle a jako člověk neví vlastně, jaký je ten cílený výsledek. Tohle to je nějaký jakoby proces, který se všem líbí a všichni by ho chtěli následovat, ale není to tak jednoduché. Existuje spousta konkrétních metodik a návodů, prostě jak postupovat, žádné z nich není dogma. Nemá smysl se na něco úplně upnout, protože každý projekt je jiný, váš nějaký kontext projektový je pokaždé jiný. Já jsem si pro dnešek vybral metodu human-centered designu, říká se tomu taky design thinking někdy. Je to něco, co se dá použít jak v té naší profesi, tak prostě na návrhy úplně čehokoliv. Vzniklo to vlastně v agentuře IDEO, která se zabývá inovacemi a tvorbou služeb, nebo designem služeb. A je to vlastně takový jako ve třech krocích návod, jak dojít k nějakému řešení. Není to příliš složité, začíná to nějakým nasloucháním nebo inspirací, pokračuje to tvorbou nějakých konceptů, je to, říkají tomu create nebo ideation phase, a končí to nějakou realizací, implementací, dodáním něčeho. Já se dneska zaměřím hlavně na tu první věc, protože si myslím, že o té tvorbě a realizaci jako designéři to víte poměrně hodně. A možná zabrousím ještě trochu do té druhé bubliny. A když už nic jiného, tak bych byl rád, kdybyste si odnesli v podstatě nějaký jakoby způsob myšlení nebo něco, co ve vás bude hlodat, když začnete na něčem pracovat. Největší problém, se kterým se setkávám a mám ho i já a myslím si, že protože jsem pracoval pro nějakou jako německou agenturu poměrně velkou, kde ty týmy byly jako z celého světa, zejména z toho západního,
tak mně přijde, že ještě víc v Česku, než někde jinde, se lidi bojí dělat chyby a že všichni si jakoby hrozně střeží ten svůj design a ty své výstupy a jakoby obhajují zbytečně věci do krve, bojí se vlastně přinášet hromady řešení, pak jich 3/4 vyhodit a začít úplně znova, což mně přijde, že je obrovská škoda. Takže prosím, dělejte chyby. Myslím, že se to jakoby všichni pořád učíme, třeba i tam, kde pracuju já, a není to vůbec jednoduché, protože vlastně hodně kreativních lidí má taky hodně velké ego a je to někdy fakt boj. Druhá věc je, dělejte víc, než o tom přemýšlejte, to souvisí s tím prvním bodem, jako já už jsem zažil prostě 6-hodinové brainstormingy o ničem, když prostě stačilo vzít tušku, udělat nějaký jako prototyp a víc s tím na ulici a té báby, pro kterou to děláme, se zeptat, jako jestli to pro ní bude fungovat. Že? Ptejte se, to jsem naznačil předtím, prostě jako nespokojte se s tím, že vám někdo zadá, že něco má být nějak. Doporučuji takovou tu metodu 5 proč, kdy když vám něco někdo řekne, tak se jakoby 5x za sebou zeptejte proč. Jo? Prostě proč mi to donesl, proč to má být takhle, protože mi to řekli, proč ti to řekli, a tak dále. Jako všechny ty lidi, co vám budou nosit ty zadání, jak to povede k šílenství, ale povede to i k dobrým výsledkům. Ty dobré designy nevznikají jako v hlavách designérů, ty vznikají většinou v práci, v týmu a v terénu, takže jako apelu zvedněte co nejdřív zadek. Často se setkávám s tím, že když někdo něco designuje, třeba pro mě, tak jakoby dostane zadání, pak si nad tím sedne, týden se neozve a pak mi donese tada prostě naprosto detailní výstup, který třeba se úplně mine a pak jako se cítí ublížen, že to musí předělat. Že? Takže doporučuji prostě vypadnout do terénu, bavit se s lidma, co nejrychleji něco ukazovat. Protože nikdy s tím nebudete úplně spokojení a nemá cenu mít ambice, že to nějak doladíte a pak si z toho všichni sednou na zadek. Na druhou stranu je dobré si věřit ve smyslu, že když budete nasledovat nějaký jakoby svůj proces, takže vždycky k nějakému výsledku dojdete. Prostě nikdy se vám nestane, že když trošku povolíte a budete se bavit s lidma a necháte do toho zasáhnout ostatní, že by to jakoby skončilo ničím. Většinou tam někdo musí mít poslední slovo, ale nemá cenu jakoby si nevěřit, protože právě z té nedůvěry potom vyplývá to, že si lidi syslí ty svoje myšlenky a snaží se to kutit sami někde pod stolem. Buďte empatičtí. Myslím, že na empatii je postaveno vlastně jako celý ten obor, který děláme. Na tom pochopit druhou stranu, pochopit, jak druzí vnímají třeba ty naše výtvory. Přijměte nejistotu, to souvisí s tím prvním. Je to třeba často dělá problémy, hlavně na začátku projektu, když člověk neví, jak to celé uchopit. A tu nejistotu nejvíc rozbijete tím, že budete dělat a že se prostě 100x rozbijete a po 101. to bude dobré. A čím dřív těch 100 omylů uděláte, tím líp. A pak samozřejmě měřte s lidma, testujte a iterujte. To je jakoby nějaký takový mindset, který je jako mantra toho human-centered designu. Já jsem tam teda přidal pár svých nějakých věcí. A rovnou by asi začal tou první fází. Jakoby cíle vlastně té here fáze v tom human-centered designu je pochopit, proč to dělám. Pro koho to dělám, jaké jsou jejich příběhy, nějaký kontext. Vlastně cílem je vybudovat v tom týmu nějaký konsenzus. Když vlastně děláte pro někoho, tak už v téhle fázi je dobré být, je dobré vlastně ty lidi do toho nějak zakomponovat a už začít s tím, že to designujete všichni. Vlastně to IDEO nebo vlastně firmy, které jedou podle Human Centered Designu, tak ani nemluví o designu, oni používají slovo co-design, protože vlastně jakoby je to kooperace všech možných lidí a není tam nikdo, kdo má prostě nálepku designer a tím to jasné. Výhoda toho udělat si tady tu jakoby inspirační fázi a dobře se připravit je taky to, že budete mít dost argumentů a vlastně nebude to vypadat jako na tom prvním slajdu, kde se dohadujete, jestli nějaký fond lepší než druhý, ale máte na to prostě jako nevyvratitelné argumenty a vlastně ty argumenty znáte všichni a už se o tom ani nemusíte moc bavit. Není to jako jednoduché, protože zvlášť, když děláte pro klienty, tak některé zapojit do té práce je fakt problém. A v neposlední řadě ta první fáze vám pomůže určit nějaký směr pro ten váš design. Ten postup je celkem zase jednoduchý. V podstatě
Ten první bod je definovat nějakou tu designovou příležitost. Není to nic jiného, než si ujasnit zadání a vidět, co teda vyrábím, nebo proč to vyrábím. A měl by následovat nějaký jako výzkum u toho klienta, pro kterého to dělám. To HCDčko tohle to většinou vynechává, protože oni se soustředují na tvorbu služeb jakoby, jako od nuly nebo z ničeho. Myslím, že v naší praxi se často setkáme spíš s těma klientama, kteří buď už něco mají a chtějí to někam posunout, anebo prostě jsou ti, kdo drží ty peníze a celý ten projekt a my pro ně pracujeme. Potom klientovi následuje výzkum uživatelů. Pro mě osobně jakoby to, co dělá ten rozdíl mezi často tím špatným a dobrým výsledkem, nejdřív se musí naplánovat a potom samozřejmě provést. A ten první bod, definice příležitosti. V podstatě je dobré si nějakou formou na papír jako opravdu napsat, co řešíte za problém. My teďka děláme takové kolečko Human Centered Designu, kde se snažíme řešit, nebo respektive náš tým se snaží řešit vyloučení ekonomicky neaktivních lidí z komunit ve městech. A náš sousední tým řeší jakoby důchodce, kteří jsou na tom ekonomicky špatně a jakoby strádají, co se týče výživy, protože prostě nemají na jídlo. A jenom to definovat nám ten problém trvalo celkem dlouho. Ta definice by měla být tak akorát, neměla by být prostě moc široká, to znamená, jakoby, že chci pomoct všem důchodcům na světě. Neměla by být ani úzká, to znamená, že jako chci zajistit lepší stravovací možnosti svému sousedovi, protože k tomu nepotřebujete nic designovat, stačí mu uvařit. Takže pro ně to třeba bylo, že se soustředili na Prahu a chtějí v Praze nějak vyřešit lidi, kteří nemají peníze na jídlo. Definujte designovou výzvu znamená, že ta definice toho problému měla být nějaká, jakoby, měla by v sobě nést nějakou akci. Jak jsem teďka řekl, třeba zajistěte lepší výživové možnosti důchodcům v Praze. Prostě z toho jasně plyne, jaký je úkol. Ten ultimátní dopad je nějaký cíl, ke kterému jdete, to znamená třeba 60% všech lidí, na které se zaměříme, prostě bude mít jednou v měsíci teplou večeři zdarma, cokoliv, mělo by to být měřitelné. Už tady je dobré se poprvé zamyslet nad nějakýma možnýma směrama, to znamená třeba domluvit se s nějakýma firmama, domluvit se s městem na nějakém financování, cokoliv, v případě teda těch důchodců, myslím. Už tady je dobré se zaměřit vlastně na nějaký kontext a omezení, jako ve smyslu, jestli na to máte rok nebo půl a podobně. A když tohleto se píšete na papír a všichni se na tom shodnete, tak je dobré to nějakým způsobem zhodnotit a případně předělat. A to zhodnocení, jak jsem říkal, by mělo probíhat na základě toho, že to nesmí být příliš široké ani úzké. To, co tam píšete, by mělo být zaměřené vždycky na lidi, ne na featurey nebo technologie. To se stává často, aspoň jako v mé praxi, že někdo přijde a chce něco a to něco má umět něco a má to nějak vypadat, ale nikdy tam jako nezazní, proč by to jako mělo vůbec vzniknout a jako k čemu to komu vlastně pomůže a proč by to někdo měl používat. Takže když si to definujete pro sebe, tak se na tohle zaměřte. Já vlastně se snažím s tím bojovat i vloženě v té agentuře, když někdo přinese brief, kde je prostě klasicky potřebujeme web, máte na to měsíc, blablabla. Jako, dokud to není jasné, proč, tak nemá smysl to vyrábět. A v neposlední řadě, jak jsem říkal, by to mělo nějakým způsobem evokovat, čeho chcete docílit. Ten první krok, když máte tohle definované, je prostě zajít za klientem, pobavit se, co čeká od projektu, obchodně, designově, jakkoliv, prostě zjistit kontext u něho. Jsou to nějaké omezení, kolik má na to peněz, času, nebo kolik vy na to máte peněz a času, technologické omezení, zvlášť v tom digitálu, a nějaký celkový kontext ve smyslu, kdo tam bude rozhodovat třeba o čem, protože často se bavíte jako s nějakým člověkem o vašich výstupech a pak zjistíte, že přišel Franta, potkal ho na chodbě a řekl mu, že to celé bude zelené, protože prostě on rozhoduje. Tak je dobré se s Frantou seznámit už na začátku a poznat všechny ty stakeholdery.
Já se tímhle moc zabývat nechci, protože to je možná, není to úplně jakoby zaměřené na člověka, tahle ta kapitola je spíš o projektovém plánování a setupu projektu, což si myslím, že je věc, kterou si jako užijete v agenturách a možná si vyzkoušíte roli projektového manažera. Co je zajímavější, tak je ten výzkum uživatelů, kde nejdříve potřeba definovat, co zjistit. To znamená třeba, když vezmeme příklad těch důchodců, kde se pohybujou, jak jí teďka, jaké mají třeba ekonomické možnosti, jak bychom jim to jídlo mohli doručit a tak dále. Je dobré si už teď jako na začátku vypsat, co všechno vím, jaké jsou nějaké moje předpoklady, jaké jsou třeba, jaká je dostupná literatura k té problematice, nějaké jako datové zdroje, které můžu prostudovat. Potom je dobré definovat, koho se vlastně budu ptát a jaké metody výzkumu zvolím. Kde hledáme ty odpovědi, je poměrně jednoduché v tom globálním pohledu. Jednak samozřejmě vždycky projdu všechno, co je dostupné, to vám asi nemusím říkat. Potom jsou to uživatelé a nějací jakoby experti. Konkrétně třeba v našem případě s těma důchodcema, tak chodíme normálně do ulic, do cukráren, tam odchytáváme důchodce, bavíme se s nima. Byl jsem na městské části, kde bydlím, se pobavit s radníma pro kulturu, co dělají třeba pro staré lidi. Kolegové, co řeší to jídlo, tak začali prostě obcházet třeba takové ty, jmenuje se to cesta domů, jsou takové jako stacionáře pro ty lidi, kteří už jsou na tom velmi špatně. Chodili do domů důchodců, chodili i do restaurací, aby se pobavili vlastně, jak to funguje s jídlem, se třeba skladováním a s takovýma věcma, protože si nebyli jistí, jestli je to tak jednoduché třeba vzít jídlo, které už nikdo nechce a někomu prodat nebo dát. Takže to jsou nějaké tři základní elementy. Když budete přemýšlet, za kým jít, ve smyslu těch důchodců nebo těch uživatelů, tak je dobré se zamyslet nad nějakým rozdělením těch lidí, co to budou používat. To je nějaká jako křivka normálního rozdělení, která zhruba odpovídá tomu rekrutingu. Vždycky je dobré si vzít jakoby extrémy a potom ten střed. Takže když děláme nějaký výzkum, tak si vždycky vezmu nějakého jakoby ideálního uživatele, který je vlastně nějaký takový ten early adopter, člověk, se kterým nebudou problémy, ten mi pomůže hrozně jako vychytat věci, které na základě kterého nakoupím třeba nějakou masu na začátku, takových těch jako lidí, co se rychle učí. Na druhé straně potom vezmu problémového člověka, který je absolutně zaseklý. A to znamená třeba v případě těch důchodců člověka, který je na tom už zdravotně velmi špatně. A u toho zjistím nějaké jakoby ty bariéry, jakoby, které, ty nejnižší bariéry, na které bychom se chtěli dostat, aby to mohlo používat opravdu každý. A potom je to gro a to je ten průměr. Jako najít nebo zjistit, kdo je ten průměrný uživatel té vaší služby, není vůbec jednoduché. Neřekli jste mi žádný příklad toho, co designujete, tak mě samotné taky nic nenapadá, ale když si vezmete prostě obyčejný web, jakéhokoliv produktu, třeba donášky jídel, tak je strašně těžké jakoby si najít reprezentativní vzorek lidí, kterých se na začátku zeptáte, co vlastně chtějí, protože, nebo respektive vlastně příklad je to, co dělám teď, když pracujete třeba pro Českou spořitelnu, pro Sasku, jako se to děje mně, tak jako průměrný uživatel jejich produktu je prostě jako 5 milionů lidí, to je jako strašně těžké potom nějak jako zacílit. No nicméně, když si definujete ty lidi, tak je dobré vlastně na základě toho, co potřebujete zjistit a s kým se budete bavit, vybrat nějakou techniku. Já vždycky začínám nějakou kvantitou, potom nějakýma jako dotazníkama a podobně, kvalitativním výzkumem potom zjišťuju, proč se něco děje, jak se to děje, bavím se s lidma, dají si pořádat různé skupinové akce, člověk se může i ponořit do toho problému, to znamená, kluci třeba z toho týmu teďka udělali to, že si spočítali, kolik má průměrný důchodce v Praze důchodu, kolik má nákladů a kolik mu zbývá na jídlo. A teď prostě měsíc jí jenom za ty peníze, co jí důchodci. Což jakoby neskutečně pomůže, protože najednou zjistíte, kde vlastně nakupovat, jak se ten člověk chová. Další taková technika může být stínování, že prostě se jako sledujete nějakého toho důchodce, ale to je trošku creepy. Jakože den prostě chodíte. Pak je to nějaká sebedokumentace, protože ne vždycky máte čas a pustí vás všude.
Takže když to ten subjekt zvládne, tak si vede nějaký deník, který vám potom předá. A nebo když jste v nějakých komunitách, třeba nějakých menšin, pro které designujete a kteří vás vedle sebe úplně jakoby nepřijmou tak, aby se vám otevřeli, tak najdete nějakého spojence mezi nimi a ten vám dělá toho výzkumníka. A třetí takovou hlavní jakoby skupinou toho výzkumu, která se dělá, nějaká analogie. Jo, to znamená, třeba v tom HCDčku jedna skupina lidí řešila problém, myslím, nějaké ergonomie na sále operačním. Protože jak vidíte, tak to není jenom o nějakých webech. A jako analogii si zvolili Formuli 1 a udělali si výzkum jakoby ve stájích Formule 1 ve smyslu, jak jakoby to funguje v tom depu a jak ten tým iteruje ten proces, aby to bylo co nejrychlejší. A tím se potom inspirovali v tom svém řešení. S náma třeba, když jsme řešili to vyloučení těch ekonomicky neaktivních lidí, nebo kolegové řešili to jídlo, tak zašli třeba do armády spásy. To je typická jako analogie, protože tam se řeší něco podobného. Lidi, kteří nemají na jídlo. Než začnete něco vlastně zkoumat, tak je dobré se na to nějakým způsobem naladit. Já jsem tady uvedl nějaké tři jako přístupy, na které dobré si vzpomenout, než vylezete do ulic. Ten první je začátečnická mysl, což je vlastně dobré mít, když něco designujete, naladit se na to, že o tom možná třeba nic nevíte, i když si myslíte, že víte. To vám hrozně pomůže se nebát jako ptát těch lidí, nebudete jim tolik skákat do řeči, nebudete jim nic podsouvat, prostě se smíříte s tím, že vy jste jenom jako posluchač a přijímáte, co vám někdo dává. Ten druhý bod je vlastně to, abyste dokázali rozlišit, co vidíte a co si myslíte, což není vůbec jednoduché, hlavně třeba při nějakých uživatelských testováních, kdy člověk má tendenci si věci zapisovat a místo toho, aby si zapsal slovo od slova, co ten člověk řekl, tak si tam jako napíše nějakou svoji zkratku a to je často jako velká chyba. Jsou na to různé cvičení. A třetí věc je, to se zase týká hlavně toho kvalitativního výzkumu, je dobré si uvědomit, že názory nejsou to samé, co chování. Já vždycky, jakoby, nebo ne vždycky, ale velmi často vidím výstupy z různých výzkumů, které dostanu, než něco máme začít designovat. A teď je tam takové, jako lidi říkali, že by chtěli tohle. Jo? Nebo když testuju třeba web, tak člověk říká, jako já, tak v tomhle bych se v životě nevyznal, tak bych to nikdy nepoužil a má nakoupeno. Protože prostě to mezi tím proklikal. Že je třeba si uvědomit, že to, co lidi říkají, je často jako diametrálně odlišné od toho, co dělají u všech různých skupinových rozhovorů a tak se vám jako vyprofiluje hromada chytráků, kteří mají super názory na všechno. Teď minulý týden jsme zrovna testovali něco pro tu Českou spořitelnu a tam někdo jako říkal, že jde rovnou do kalkulačky spočítat si ten produkt. A pak se ho ten researcher na konci jako zeptal asi po půl hodině, když už na to zapomněl, kdy naposledně nějakou kalkulačku použil a říkal, že nikdy. Že jo? Takže prostě to je jako věc, která se vám stane. A co se týče toho, že teďka půjdu po těch skupinách toho výzkumu, toho kvantitativního výzkumu, tak klasicky jsou to data o používání produktů. Myslím si, že jako designéři byste měli chápat webové analytiky, měli byste být schopni používat různé jako nástroje, které třeba nahrávají session uživatelů a podobně, nebo si to aspoň vyžádat a nějak interpretovat. Je to prostě základ, pomůže vám to pochopit jako slabé místa třeba nějakého současného řešení, pomůže vám to pochopit, kam lidi chodí, co hledají, zanalizovat si třeba search je hrozně dobré, zanalizovat si, odkud tam chodí, z toho dokážete usoudit, proč tam chodí. Nějakou jakoby základní technikou jsou dotazníky, se k tomu ještě dostanu, a nějaké jako měření. Je to trošku boj s větrnými mlýny zatím tady, ale hrozně jako se snažím tlačit to, aby všechno se měřilo, aby se všechno kvantifikovalo, aby se nastavovaly cíle. A když vím, že jako z pohledu designéra je to někdy jako komické, tak je spousta metrik, které když nastavíte, tak vám fakt pomůžou říct, jestli to děláte dobře nebo ne. A nejenom esteticky. K těm dotazníkům držte je krátké, určitě se ptejte jenom na věci, na které ti lidi pravděpodobně znají odpověď, aby se nezasekli. Používejte nějaké uzavřené otázky a škály v té kvantitě, protože pak to nikdy nevyhodnotíte. Teď jako nedávno jsme se ptali na něco někde a vrátilo se
to už nevím, kolik to bylo, bylo to jako tisíce odpovědí a pak jako není moc randa to procházet. Neměly by se překrývat odpovědi, jo? Mělo by to být fakt nadizajnované tak, aby to bylo jednoznačné. Ten dotazník, jako všechno jiné, je prostě konverzace, to znamená, je dobré dodržet nějaké pořadí otázek, nejdřív se s tím člověkem seznámit, uvést do problematiky, ptát se ho na věci, které ví naprosto jasně, třeba jméno, a potom až přejít k těm jakoby těžším otázkám. Určitě, byť používáte uzavřené otázky, je dobré nechat člověka se nějak třeba na konci vyjádřit a v neposlední řadě se ptejte tak, aby se to potom dalo vyhodnotit a změřit, aby když používáte nějaké škály nebo uzavřené otázky, aby z toho něco vypadlo. Tohle zní hrozně zřejmě, ale uvidíte, že až si budete sestavovat nějaký jako dotazník, že to není vždycky úplně sranda. Doporučuji vám jako nepřekročit třeba 20 otázek. Ta délka toho dotazníku není úplně jako nikde vytesaná do kamene. Záleží prostě na tom, jak moc záleží tomu subjektu na tom, aby vám odpověděl. Takže když prostě děláte dotazník mezi loajálníma fanouškama Jaromíra Jágra, tak budou půl hodiny vyplňovat dotazník. Když se ptáte za Českou spořitelnu, tak vám tam prostě napíšou, že jste kreténi a nevyplní to nikdo. Že? Se to nahrává, neznamená to nic špatného proti České spořitelně. Prostě lidi jsou zlí. Co se týče rozhovorů, tak to je jakoby zajímavější téma a to je něco, k čemu já se snažím designéry donutit a není to vůbec jednoduché, protože zvednout zadek a pobavit se s někým, kdo to úplně třeba nestojí a priori není vůbec jednoduché. Doporučuji vám chodit ve dvou, jako policajti, jeden píše, druhý prostě mluví. Zkoušel jsem si dělat testování a nějaké výzkumy sám, není to ono, prostě když píšete strašně rychle, tak vlastně ten člověk necítí, že má takovou vaši pozornost, protože občas čumíte do klávesnice nebo cokoliv. Je dobré chodit ve dvou, není dobré chodit v deseti, jakože se parta seberete a jdete se ptát do kaváren lidí, protože se budou cítit hrozně jako ohrožení. Třeba s těma důchodcema, když přijdete do cukrárny jako v pěti lidech, jako jsem já, že jo, a začnete tam nějakou babičku oslovovat, jestli s váma nepůjde na kafe, tak no, vás možná i zavolá policajty. No. Ideálně dělejte dotazníky, nebo teda rozhovory na jejich hřišti, kamarádi z AVGčka, když jakoby zkoumali, jak lidi reagují vlastně na nabídky z AVG antiviru, ve smyslu kupsy, tak se prostě sebrali, letěli do Ameriky a šli do domácností. Jako je to absolutně nejlepší způsob. Tím hřištěm může být ale třeba i ta cukrárna, každopádně by to nemělo být nějaké jakoby prostředí, ze kterého se ti lidi sesypou. Není dobré dělat třeba ty výzkumy u klienta. Jo, když dělám výzkum pro spořitelnu, byť se to dělalo třeba v jejich kancelářích, tak já bych to nepreferoval. Je dobré jakoby být na nějaké minimálně neutrální půdě. To prostředí, které tam vybudujete, nebo kde to děláte, by mělo být nerušivé. Když se vybavují nějaké jako laby na testování, tak tam je prostě minimum věcí, jako květináč tam samozřejmě je a tak, aby to zase nebylo moc sterilní, ale mělo by to být prostě fakt jednoduchý nábytek a nic navíc. Měli byste z těch lidí snít jako ze začátku obavy, když cokoliv testujete nebo děláte výzkum, tak většinou ten člověk začíná tím, že deklaruje, myslím, toho výzkumníka, že testujeme ten produkt, ne toho člověka, který tam je. Protože ti lidi by se neměli bát dělat, měli by dělat chyby, protože z těch chyb se nejvíc poučíte. S tím souvisí i to, že vy byste měli nechat dělat. I když jako mluvím o rozhovoru, tak je dobré potom člověku chtít třeba nějaké ideje vizualizovat, dát mu nějaký úkol. Když potom v pozdějších fázích projektu testujete třeba nějaký prototyp jako web, tak mu dáte úkol, který ho nenavádí k řešení a necháte ho prostě dělat. A s tím souvisí teda ten další bod, ty lidi nenavádíte. Často jakoby to pozoruju, protože když se mě budete ptát třeba ohledně nějakého vašeho designu, tak většina z vás, nebo nechci říct, že většina, ale možná nějaká část se mě zeptá, jestli se mi to líbí. Jsou to prostě uzavřené otázky, které navádí na nějaké dvě odpovědi. Člověk pravděpodobně odpoví, že líbí, protože vás nechce zklamat třeba. Lidi často zapomínají na to, že by neměli interpretovat, když ten člověk vám říká, že se nějak cítí při té práci, tak to po něm prostě neopakujte, nezesilujte tu jeho odpověď, nic takového. Prostě
Vy jste tam jenom člověk, který říká aha a ptá se proč a co byste dělal a jak, ale nedává možnosti, protože stává se to hlavně, když designujete svoji věc, protože jakoby máte nějaký jako podvědomý zájem na tom, aby to dopadlo dobře, tak si nechcete připustit, že se v tom někdo absolutně zamotal. A jak jsem říkal, neuzavřené otázky a zaznamenávejte prostě přesně, co vám ti lidi říkají. Jako dobré věci nahrávat, samozřejmě nutné se předtím s tím člověkem domluvit a když nenahráváte, tak tam mějte toho zapisovatele. A znovu tady uvádím chování versus názory, je dobré vidět, co ten člověk dělá. Když vám řekne, že se u něčeho cítí dobře, ale tváří se u toho vystrašeně, tak se na to prostě normálně zeptejte. A stejně jako v tom dotazníku, nejdřív jednoduché otázky, potom těžší, protože vlastně u toho interview je někdy hrozně těžké ty lidi jakoby rozmluvit. Vemte si, že vás někdo pozve jako na výzkum, zposadí vás třeba k počítači, teď je tam jeden na jednoho s váma, svítí tam nějaká ta lampička, prostě jak u výslechu někdy, když se snažíte udělat to prostředí dobře. A on se nerozkecá třeba, anebo se rozkecá, ale je defenzivní, což se stává hrozně často a začne prostě bojovat já versus ten design třeba a začne vám to kritizovat jakoby bezdůvodně. Takže je dobré nejdřív ho nějak uvolnit, pobavit se s ním o věcech, které s ním v podstatě nesouvisí, nebo si zjistit takové ty jako doplňkové odpovědi, až potom se věnovat nějakému samotnému testu. To interview na jeden na jednoho je pro mě osobně třeba lepší, dělá se mi to líp a mám to raději, byť tam jde udělat hromada chyb, ale rozhodně si myslím, že těžší je udělat skupinové cvičení. Moje kolegyně teď minulý týden dělala pro nějaký finanční produkt, workshop se 17 lidma, což je prostě čiré šílenství. Doporučuji, jakoby, když pozvete třeba víc lidí, se kterými se chcete bavit o vašem designu, tak aby to nebylo víc než 5, pokud jste tam sami, protože to jinak neodmoderujete. Určitě využijte těch skupinových cvičení na to, aby dělali, spíš než mluvili. Posledně teď zase vlastně před asi 2 týdny nebo 3 už jsme řešili s jedním člověkem podstatu nějakého produktu, takového startupu, který chtěl vymyslet. A místo toho, aby jsme se o tom 4 hodiny bavili, tak jsme prostě použili nějaké základní techniky. Tou hlavní, ze kterou se setkáte, je card sorting. Nechte lidi v tichosti napsat své ideje na lístečky, nalepit je na nějaký flipchart, ideální je trošku začít, nalepit tam třeba první 2, aby se trošku rozjeli, ale každopádně by se u toho neměli bavit, nesmí ti lidi vůbec, a to platí pro jakýkoliv třeba brainstorming nebo skupinovou aktivitu, neměli by ty věci hodnotit, než přijde čas, měli byste podporovat v tom, aby napsali úplně cokoliv, co je napadne. Důležitá u všech těchto cvičení je vždycky nejdřív kvantita. To je někdy jakoby problém vlastně i toho, když potom sami něco designujete, že se strašně jako rychle upnete na jedno řešení a zavřete si už ty dveře k těm ostatním a prostě dotahujete to do čím dál většího detailu. Tady by se vám to stát rozhodně nemělo. Nejdřív vytvořte co nejvíc myšlenek, potom je ohodnoťte. My to děláme třeba tak, že když lidi napíšou ty lístečky, tak každý má 3, 2 a 1 puntík, obodujou prostě lístečky, které jim přijdou nejrelevantnější. Když je potřeba nějaké interpretace, protože ne vždycky je to pochopitelné, tak se to samozřejmě dovysvětlí a potom se to nějakým způsobem sklastruje, zase se to oboduje a vzniknou nějaké témata základní a takhle vlastně postupně od toho velkého dojdete k nějakému jednomu řešení. Dost lidí má problém s mluvením, když je ve větší skupině a někdy se stává, že vám někdo jakoby udělá takový nějaký jako hijack na tom skupinovém workshopu, protože je hrozně dominantní osobnost a začne to brát na sebe. Stává se to často, když jste někde s lidma od klienta třeba a je tam nějaký nadřízený, který prostě má, no, je ten prostě největší mačo. Tak ten tam mluví nejvíc, proto je právě dobré dělat tady ty věci, ty tiché úkoly, nechat je třeba kreslit, nějakým způsobem dát každému prostor. Na začátek je dobrý nějaký warm-up, třeba něco, čím ty lidi rozhýbete, třeba se zeptáte, no, věk jsem tam napsal možná blbě, to radši ne, zeptáte se třeba na jméno a mají se ti lidi posedat třeba podle abecedy, nebo se zeptáte, jak dlouho pracují pro nějakou danou firmu, cokoliv.
Dělali jsme třeba na nějakém jako offsite, co jsme měli v rámci bývalé agentury, jako dvoustup, kdy jsme vlastně se postavili proti sobě všichni a měli jsme papír a tušku a nějak jsme se jakoby vyptávali, dělali jsme si takový research mezi sebou, co je na tom druhém člověku zajímavé a jenom jsme to kreslili, nezapisovali jsme to slovy a pak jsme si ty papíry vždycky po každé otázce posunuli a nakonec bylo celkem zajímavé, jako, co vzniklo za portréty. Je to dobrý v tom, že prostě nějak rozjedete tu skupinovou dynamiku, rozkecáte a tak, doporučuji prostě něco vymyslet. Já tady jinak neuvádím moc konkrétních věcí, jak jste si asi všimli, ale to je kvůli tomu, že cokoliv dáte do Google, tak najdete jako 200 milionů zdrojů a jde mi spíš o to, aby výstupem toho dneška bylo, že jako na to budete myslet, že prostě neotevřete Photoshop a nezačnete čmárat. Často se setkám s tím, že prostě nějaká skupina zakřiknutá, je dobré se na to připravit, nějak je inspirovat, jak jsem říkal, něco třeba nalepit první, k tomu je ale nutné se nějak připravit, připravit si třeba, já nevím, vytištěné fotky, mezi kterými mají ti lidi hodnotit, připravit si už nějaké své hypotézy a podobně. Prostě je to nějaký domácí úkol. Je fakt průser, když přijdete nějaký workshop a myslíte si, že dáte freestyle, protože se jako většinou úplně nevyplatí. No. Doplňková technika, jak jsem říkal, je ponoření se do problému. Říká se tomu immersion v human centered designu. V případě třeba těch důchodců je to to, že zkusíte být v jejich kůži a jíst za stejný rozpočet jako oni. Ono jakoby v těch běžných zakázkách, se kterýma se setkáte, to zní jako přehnaně, ale prostě když si designujete shop s botama, tak si je prostě jako koupit, je dobrá příležitost v tu chvíli. Jak jsem říkal, další techniky jsou seberokumentace, tam, kde vás nepustí a použít nějaký cizí subjekt jako výzkumníka. A v neposlední řadě ta analogie, kde vlastně si najdete nějaký problém, který je podobný. My jsme třeba řešili u toho vyloučení lidi, co se vrátí z vězení, protože taky v podstatě nastane nějaká událost v jejich životě, která znamená, že jsou najednou jakoby bezcení pro společnost. Nakonec jsme se teda k žádným kriminálníkům nedostali úplně. Tady je takový chart těch výzkumných metod, nemá cenu se v tom asi hrabat, já myslím, že budete mít k dispozici tu prezentaci. Ty výzkumné metody se používají často jako dost na základě toho, co už máte. Že jo? V případě nějaké té hrubé ideje, většinou jsou to nějaké etnografické metody, jdete do ulic, ptáte se lidí, zhromažďujete prostě údaje o té třeba demografii těch uživatelů, posíláte dotazníky, děláte rozhovory. Když skečujete, vytváříte nějaké koncepty, tak jsou to často ty rozhovory, nějaký třeba sorting, když potřebujete pomoc s nějakou strukturou obsahu. V případě, že už prototypujete a už máte nějaký model funkční, který se dá otestovat, tak doporučuji co nejdřív vymyslet nějaké hlavní use case, které na tom webu nebo s tím produktem zamýšlíte a někoho na to pustit. A ve fázi samozřejmě produktu, už nějakého toho minimal viable produktu, toho minimálního jakoby výtvoru vašeho, tak už je to klasické úkolové testování. A když to spustíte, tak ta práce samozřejmě nekončí, je potřeba všechno měřit a iterovat. A tohle je takový jako průřez tím výzkumem, hrozně jako letem světem. A ten jako většinou končí tím, že toho máte strašně moc a máte bordel v hlavě. To je jako něco, co většinou vlastně přivádí k tomu, že lituju, že vůbec ten výzkum děláme. Protože na začátku bylo to, že někdo přinesl zadání a řekl, my chceme třeba bankovní web. A já jsem si říkal, no tak podívám se na super bankovní weby na světě, podívám se, co jsou teďka za trendy, poptám se 2-3 lidí v bance, co by tak jako potřebovali a pak to nějak nakreslíme. Ale jako my jsme řekli ne a udělali jsme si výzkum, ten trvá třeba 2 měsíce a najednou má člověk pocit, že je na tom mnohem hůř než na začátku, protože prostě má milion protichudných věcí, protichudných informací, nechápe vůbec už, kdo je jeho uživatel, protože se mu začnou rýsovat úplně jako prapodivné výstupy. A k tomu, aby jste se mohli posunout dál, tak vlastně slouží začátek té fáze, kde už tvoříme a jejím cílem je v podstatě přetavit ty zjištění v nějaký návrh řešení. To je vlastně taková ta nejtěžší část, ve které se vždycky nacházíme na začátku každé práce. A
vlastně s pomocí uživatelů ideálně vybrat z těch řešení to nejlepší. Jo, to evokuje trošku, že nepůjde o jedno řešení, ale že má být hodně. A vlastně tady to kolečko, kde něco vytváříme a ukazujeme to uživatelům, se opakuje, dokud prostě nejsme úplně jistí, že to, co děláme, je správně. A ten postup je opět vlastně jednoduchý. Nejdřív potřebujeme interpretovat, co jsme zjistili, vyhodnotit dotazníky, udělat si nějaké matice třeba z rozhovoru a podobně, najít v tom nějaké vzorce chování. To nám pomůže lépe definovat příležitost, protože už víme, že neděláme jenom web, ale už víme, pro koho přesně děláme web, jaké jsou jeho cíle, kolik je na něho peněz a podobně. A už tady můžeme tvořit první řešení. K té interpretaci je dobré nemít bordel, mít všechno na jednom místě. Určitě budete mít nějaký jako pocit nějakých závěrů. Je dobré to všechno prostě zase vyházet na nějaké lístečky a v tom týmu si to obodovat a vybrat třeba nějakých top 5 směrů, kterými se vydáte, udělat si takový jakoby inside sheet, že si prostě vypíšete téma, třeba, já nevím, u těch důchodců by to mohlo být doprava, jak jim to jídlo dostat, a napíšete k tomu hlavní inside je, že třeba 80% z nich je naprosto mobilních a může si dojít v dojezdnosti třeba 3 zastávek, cokoliv. A tenhle ten sheet vám potom pomůže, můžete se k tomu vracet a když potom už máte nějaký ten design toho vašeho produktu nebo webu nebo čehokoliv, tak je dobré si to potom s ním porovnat a říct si, aha, tak jako možná jsem se odklonil. Je na to dobré cvičení, jak bychom mohli. Z toho výzkumu vám totiž vyplyne hromada problémů. Třeba to, jak dostat to jídlo těm důchodcům. A tou nějakou brainstormovací technikou pomocí těch lístečků si můžete udělat cvičení na to, jak byste mohli daný jakoby problém vyřešit. A jedním z takových výstupů té analytické fáze nebo té inspirační fáze, o kterých se chtěl zastavit, tak jsou uživatelské persony. A to je něco, co se hrozně často používá, ale málo kdo to umí dělat. Není to sranda, myslím si, že se v tom pořád vlastně je co učit. Persony jsou to, abyste dokázali identifikovat toho anonymního uživatele s nějakou konkrétní osobou, pomáhá to v tom nějakým způsobem zacílit ten svůj design, pomáhá to taky v argumentaci, protože mnohem líp se mluví o tom, jestli by to pochopil tady třeba Fred, než jako jestli to pochopí cílová skupina lidí od prostě 30 do 60. Je to užitečný nástroj, ta persona má nějakou jako poměrně jednoduchou anatomii, jsou to nějaké základní údaje, jako u každého člověka, fotka, nějaké jeho jméno, věk, základní demografie, abyste se s ním mohli nějak jako lidsky napojit. Pak jsou to nějaké cíle a úkoly vzhledem k tomu vašemu designu, to znamená, jaký je cíl tady té persony na tom vašem webu, třeba zkontaktovat reklamační oddělení, protože prostě mu přišly špatné tenisky. Jaké tasky jsou k tomu potřeba, to znamená najít číslo na reklamační oddělení nebo formulář, vyplnit ho, to, aby mu na e-mail potom přišel nějaký follow-up a podobně. Jsou to nějaké potřeby ve smyslu prostě špatně vidí, musí to být jednoduché a velké a čitelné, nějaké obavy, třeba nerad telefonuje, preferuje formulář, nějaký jeho příběh, který vlastně tohleto uvede do nějaké lidské podoby, jako nějaká jeho journey, a nějaká identifikace, kam patří v rámci těch vašich cílových skupin. Těch person by nemělo být moc, protože pak jako nikdy nezacílíte a budete to dělat pro všechny. Říká se, že ideálně tak jako 3 až 5. A jak ty persony tvořit, to nejde o to, že se člověk vymyslí. Často se to dělá, taky se mi to párkrát stalo, protože nebyl čas a rozpočet, ale mělo by to být vlastně na základě toho vašeho výzkumu, toho, že jste šli do těch cukráren, bavili jste se s těma lidma a ta syntéza toho, co jste zjistili, je, že si nakreslíte takovýhle portrét nějaké prostě babičky růženky v našem případě a do ní nějak projektujete průřez toho, co jste zjistili pro tu danou cílovou skupinu. To je jako základní problém person, často je, že jsou prostě vymyšlené. Z těch person by měla plynout nějaká akce. Jo? Neměl by to být jenom nějaký popis fiktivního člověka, který vám je k ničemu, ale mělo by to být něco, co se vám vybaví v hlavě, když potom designujete. Že třeba tam musí být velký button XY.
ta persona, jakoby to, jestli uspějete v tom jejím uspokojení, by mělo být nějak měřitelné, to znamená, že jak jsem říkal, ty cíle, tak by to měly být fakt konkrétní věci na tom webu. Třeba dokončit nákup, najít něco a tak dále. Protože když to potom spustíte a máte nasazenou nějakou analytiku na tom produktu, tak se můžete krásně podívat, jak vám tyhle ty cíle fungují. A pak si nadávat nebo se plácat po ramenou. Ty persony by neměly být moc generické, na druhou stranu ani specifické, protože vás to potom může škrtit, anebo naopak vlastně máte před sebou nějaký papír, který vám neříká nic. Ty persony potom fungují k tomu, že ke každé té personě rozvádíte nějaké user stories, to je právě to, jak jsem říkal, že třeba Karel přichází, aby našel kontaktní formulář na support. A vlastně z těch user stories potom vznikají nějaké seznamy features, které potřebujete v vašem produktu mít. A nějakým jako jedním z takových ultimátních výstupů je, že vlastně máte zmapovaný celý ten produkt, všechny jeho touchpointy, pokud se nejedná jenom o nějaký třeba jeden web, a jsou tam nějaké základní fáze průchodem tou vaší službou a ty jsou namontované na každou tu jednu personu. Vidíte prostě celou tu jako vaši službu jako jednu mapu, co by tam mělo být za kroky. Tím nemyslím třeba, že to je nějaká sitemapa nebo seznam stránek, ale spíš nějaké klíčové experience momenty, třeba, já nevím, úvodní stránka tam třeba být může, ale nějaký vstup do té vaší služby, to, kde se o ní člověk dozví, s čím tam přichází. Vlastně u každého toho jakoby bodu styku s tím vaším designem si určíte, co je cílem a co je naopak třeba nějaká jakoby hrozba, která se chcete vyhnout pro toho daného člověka. Když vlastně máte tady ten nějaký základ ve formě jako seznamu nebo popisu těch vašich uživatelů a nějakých tasků, které tam přichází dělat, tak je dobré začít přemýšlet o tom řešení. Jo, vlastně do téhle doby se toho ještě moc v podstatě nenakreslilo, přitom už oběhlo jako spousta práce. Základní věc, kterou dělají všichni, je brainstorming. Málo kdo jako umí brainstormovat, většinou to je prostě jenom několik hodin bolesti, ze které pak všichni vyjdou s nafoukou hlavou, ale jakoby není žádná jasná akce. Cílem brainstormingu je nejdřív vytvořit zase nějakou kvalitu, nesoudit názory ostatních, prostě brainstorming je o tom, aby se plácalo úplně cokoliv, takže jako i když si myslíte, že někdo říká úplnou blbost, tak buďte sticha a nekritizujte ho. Naopak zkuste na sobě stavět, i když někdo řekne blbost, tak tam může být nějaká myšlenka, která vás třeba zaujme a podpoří to nějaký váš nápad, i když je sebešílenější. Ten brainstorming měl někdo vést v tom, abyste úplně neodletěli, protože jako přece jenom, i když to budou divoké nápady, tak pořád byste se měli bavit o tom, že třeba chcete pomoct těm důchodcům, protože pak třeba za 2 hodiny zjistíte, že vymýšlíte nějaký jako raketoplán a že jste úplně někde jinde. Když se na brainstormingu mluví, držte se prostě jednoho tématu, jedné konverzace, neměli by mluvit všichni naraz. K tomu je potřeba, aby tam byl vždycky někdo, kdo trošku jako ty lidi srovná. A ideálně buďte vizuální a všechno zapisujte. Někdy je chyba to, že se prostě fakt mluví a pak to skončí a nikdo si nic nenapsal. Na základě toho brainstormingu většinou už vypadne prvních pár nějakých jako myšlenek, jak se k tomu postavit. Ty nějak se skupujeme do nějakých jako základních klastrů a zase bodujeme. A potom přejdeme už konečně k tomu kreslení, což je ten jako úvod do toho designu. U nějakých složitějších webů produktů je dobré začít storyboardama, soustředit se vlastně na to, aby ten váš design měl za sebou nějaký příběh. Neznamená to, že si musíte rozmyslet každou stránku, když se bavím třeba o webech, kterou to má mít, ale jakoby znázorníte ten průchod toho vaší službou na nějaké fakt jako story a to vám obrovsky pomůže, když potom budete něco obhajovat třeba u klienta. Mnohem víc, než když tam potom donesete hromadu nějakých jakoby konkrétních statických obrázků. Ten příběh opravdu funguje. Ty storyboardy je dobré podpořit nějakýma základníma sketchema, nějaký základní layoutů toho produktu, wireframy, myslím, že ty pojmy asi všichni znáte, nějaké mapy obsahu, je dobré si zkusit i nějaký roleplay, zkusit se normálně zahrát, jako třeba konverzace, někde je to jako sranda celkem, a v neposlední řadě vytvářet nějaké prototypy. Netýká se to jenom jako fyzických produktů, ty prototypy se dobře dělají i pro web z různých jakoby kartonů a podobně.
viděl jsem nějaký talk, už nevím, kdo ho měl, o tom, jak třeba Polaroid, když vymýšlel Polaroid, tak ti lidi prostě vzali kartony a aniž by věděli, jak to má fungovat, tak se jim tak ze srandy vytvářeli prostě ty foťáčky, a jak mají vypadat a jakou mají mít formu. Prostě je to jenom jako vyjádření toho, že je dobré něco dělat, jakoukoliv formou, něco jako vizualizovat, popisovat a dělat toho co nejvíc. A jinak teda ještě, když tam mám ten prototyp, tak s tím se pojí, nebo s tím vším pojem rapid prototyping. Zkuste třeba, je taková jakoby metoda, myslím, že to je 685, se tomu říká, prostě vezmete papír, popřehýbáte ho tak, aby tam bylo jakoby 8 políček, vezmete 6 lidí, dáte jim tyhle ty papíry a každý prostě vygeneruje třeba jakoby 6 nápadů. A jako je to zase jenom ilustrace toho jako kontrastu s tím, jak většinou pracujeme. A to je, že si sedneme, někdo na nás 2 dny nemluví a my potom ukážeme ten design. Ale to je prostě zbytečné. Jakoby to, co načmáráte na ubrousek, tak a uděláte toho 500 variant, tak prostě může vést mnohem k lepšímu výsledku, než to, že jakoby 2 dny trávíte zbytečně úplně čas nad tím, že přemýšlíte nad tím, jako, jaké písmo vybrat. Jak jsem říkal několikrát, zaměřte se na kvantitu a zaměřte se na ten participativní design, na to, aby vlastně jste to nedělali sami. To znamená, klidně, když máte klienta, tak udělejte nějaký kick-off na začátku, nastěhujte se k němu na jeden den a normálně nuťte, ať to kreslí. Jako některé ty věci, které z nich vypadnou, budou samozřejmě úplně k ničemu. Ale když to jakoby nějak dobře zaonačíte a vytáhnete z toho to použitelné a to nejlepší, tak když potom přijdete s nějakým prvním vaším designem, tak ten klient vás nevyhodí, protože prostě má nějaký pocit, že na to přišel tak trochu sám. Takže v tom je jakoby ta hlavní síla asi toho zapojovat tam další lidi. Já třeba už na začátku se bavím s programátorama, úplně jako s kýmkoliv, protože každý má nějaký nápad a jako vždycky někoho napadne něco, co by mě nenapadlo. A proto je fakt jako důležité nechat všechny pracovat, podporovat je v tom tvoření. Myslím si, že to je vlastně práce designera, nejenom to kreslení, ale to dělat jako s ostatních ty designery. A když vlastně máte nějaký ten prototyp, v mém případě často nějaké jakoby klikatelné wireframey, mobilní APK a webů a takhle, tak to testuju. Ty metody jsou zase podobné. Já většinou dělám nějaký úkolový testing, pozvu si prostě jednoho po druhém nějakých 5 lidí na den třeba, víc většinou, že fakt jako mentálně náročné do místnosti a dávám nějaké základní úkoly, které vyplývají právě z těch storyboardů a z těch user journeys. Třeba si tam pozvu reprezentanta té persony, toho kuchaře a ten dostane za úkol tam ten support najít. A tak, tohle všechno se děje ještě než je cokoliv nakódováno, než prostě nějaká finální grafika, je to všechno hrozně jako quick and dirty, ale hrozně to pomůže. Co je těžké, tak je recruiting lidí, k tomu jako není žádný návod, jenom když vlastně se ten testing nějaký dělá, tak vždycky minimálně třeba 2-3 týdny trvá najít těch 5 správných lidí, kteří fakt reprezentují toho cílového uživatele. A zase, když máte ty persony, tak víte, koho rekrutujete. Všechny ty asety ze začátku se vám potom hodí. A to je vlastně jako všechno k takovému nějakému úvodu. Nevím, kolik máme času, protože jsme vlastně půl hodinu zabili nějakou technikou. A chtěl jsem si zbytek spíš povídat. Mimochodem ten talk je jako ukázka toho, jak se to nemá dělat. Jsem na to myslel, když jsem jel v tom vlaku a dělal jsem tu prezentaci, protože zaprvé jsem si neudělal ten research a nezjistil jsem, kdo tady bude. Já jsem se na to jenom tak jako krátce zeptal, ale pak jsem se na to trošku jako vykašlal. A neudělal jsem žádnou iteraci ve smyslu, že bych tu prezentaci začal vytvářet do nějaké hrubé struktury. Pobavil bych se o tom s někým z cílové skupiny, s nějakým designerem jako vy. A pak jsem to jakoby ladil dál a dál. Tohle je přesně jakoby dneska prototyp toho, že jsem to zbastlil sám pro sebe a teprve teď dostávám feedback. Ale teď už je to jakoby, teď už to není ani beta. Teď už je to prostě launch naplno a už to nejde vzít zpátky a už prostě to nevydělává peníze, už neklikáte a je to v háji. Jo, to se prostě stává a jako mě vlastně k tady těm technikám nejvíc vždycky přivede to, když mi na tom záleží osobně. Když budete dělat nějaký svůj produkt, který vám má navíc třeba vydělat peníze,
tak se jako velmi rychle proberete z té designerské ulity a zjistíte, že vám to třeba nějak nefunguje a nevíte proč. A většinou je to tím, že jste se vykašleli na tady ty první nějaké dvě fáze, které zní hrozně jako nudně. A tak nějak jako možná vágně, protože ve finále je to o tom vzít rozum do hrsti a zvednout zadek a jít ven. Ale fakt se to vyplatí. A tady na tom posledním slajdu jsou možná nějaké zdroje, když jsem říkal, že všechno jako lehce vygooglujete, tak jsou to nějaké weby, kde třeba začít. Ten design zaměřený na člověka nebo ten human-centered design je sepsaný do knihy. Je to takový jako taková polní příručka. Je i v češtině, dokonce to bylo vydáno v Brně, vlastně na KISKu, jako institutu knihovnických služeb. Což jsem vlastně nevěděl nedávna. A doporučuji vám vlastně tady ten třetí odkaz. To je takový jako kurz, který vlastně pořádá IDEO. A to je vlastně to, o čem jsem tady mluvil s těma důchodcema. To je jakoby online kurz, kde si namícháte tým z celého světa nebo se sejdete jako kamarádi a vyberete si nějaké téma s nějakým sociálním dopadem nebo si ho vytvoříte sami. A v průběhu několika týdnů si všechno to, o čem jsem tady plácal, vlastně projdete hmatatelně a na konci je nějaký výstup. Vřele to doporučuji, protože vlastně to není jako reálná zakázka. To děláte jakoby z vlastní vůle z ničeho. Když řešení nenajdete, tak nenajdete. Problém je, když se vám to potom stane a máte jakoby nějaký milionový rozpočet. Že? K tomu researchi doporučuji se podívat na Google Ventures. To je vlastně taková organizace od Google, která pomáhá startupům a mají metodiku designových sprintů. Jsem na nějakých těch školeních byl. Je to vlastně něco podobného jako Human Centered Design. Je to taky zaměřené na to vygenerovat co nejvíc nápadů a potom teprve jakoby nějak cílit na ten jeden, na který se zaměříte. Mají na to pěkný web. Dal jsem tam link i na PDF, které je zaměřené vyloženě na research, jak poskládat třeba interview a jak tomu je nějaké video. A potom jsou to nějaké jakoby UX věcičky, které je dobré si proletět, když jste designer, protože si myslím, že ta zákaznická zkušenost se prostě skládá z víc věcí, než je ta estetika, že prostě jako designéři to chápete a je pro vás výhodné, myslím, porozumět třeba nějaké psychologie za tím, jak lidi používají produkty a tak. Tak to je víceméně všechno. Klidně si můžeme popovídat. Já nevím, jak je to tady s barem. Se asi zavírá, co? Ale můžeme tam myslet nějaký jako refund, pokud to považujete za špatnou investici ten dnešek a můžeme si dát pivo místo toho. Já jenom teda ještě poděkuju všem moc za účast, Vráťovi poděkuju za přednášku. A nikdo nemá dotaz? Chtěl by předložit takhle veřejně? Dobře, takže dotazy na baru teda. Děkuji ještě jednou a doufáme, že nám zůstanete věrní. Kdo by chtěl, aby mu nic neuteklo, tak mi může dát e-mail a přijde mu pozvánka na příští vydání. Děkuji.